Dneska se sice neuvidíme, ale alespoň uslyšíme. Koupila jsem si na bazaru tuhletu skvělou skládačku na téma Harry Potter a řekla jsem si, že by bylo fajn si ji tady složit a povídat si přitom. Vybrala jsem si teda téma toxic lidi na sociálních sítích a tentokrát jde teda hlavně o TikTok. TikTok je aplikace, na které jsou lidi všech věkových kategorií, jak jsem zjistila. A tuhletu aplikaci jsem si teda vyzkoušela přibližně měsíc a musím říct, že jsem z ní taková dost hnusená. Já vím, dneska to nebude absolutně nic pozitivního, ale je to čistě můj názor o tom, jak to na sociálních sítích vypadá. Teďkon teda myslím hlavně TikTok. První kategorie, která tady je, tak jsou to lidi, kteří absolutně nemají společenský život a snaží se radit ostatním, jak by měli žít, jak je to správně, jak si najít partnera a kde si, co si. Něco takového, co tam probíhalo, jsem si říkala, tak tohle se děje leda tak v pohádkách a pokud tohle to budete cpát dětem, tak asi nebudou moc OK, až najednou přijdou první lásky, první trápení a oni zjistějí, že jste jim pěkně kecali. Všichni tyhle ty lidi, co vlastně tvořej na tom TikToku, tak by si měli hlavně uvědomit, že se na ně dívají děti. A ty děti to kolikrát berou hrozně, ale hrozně moc doslova, berou to vážně. Byla tam třeba hrozně krásná slečna. Abyste pochopili, jak funguje ten TikTok, tak jsou to 15-vteřinový videa, hraje tam vždycky nějaká hudba, kterou si tam přidáte a pak tam buď otvíráte pusu do různých písniček, děláte tanečky a nevím co ještě, anebo tam jsou takový ty srdce rivný příběhy, nebo holky říkají, kolik měli kluků, jak dlouho s nima byli, proč se s nima rozešli a takovéhle věci, což mi přijde jako zásah do soukromí, pokud opravdu říkají pravdu a přijde mi to hloupý, ale OK, ať si tam dělají, co chtějí. Jak říkám, byla tam krásná slečna a říkám si, wow, to je pěkná, jo, dokážu to říct i já, i když nejsem teda na holky, abych jako to uvedla na pravou míru. A říkám si, tak co z tebe vyleze, holka? A tam bylo napsáno, je mi 20, mám tetování, fetuju, vyhodili mě ze školy a nemám práci. Oh, a co si jako teď o tobě mám myslet, jako? Teďkon jsem rozklikla komentáře a tam všude prostě takových nadávek, úplně hrozný. A dělali si tam lidi s ní srandu a nebylo to vůbec nic hezkýho. A já si říkám, pane bože, takovej hejt, holka, buď si úplně tupá, že to sem napíšeš, jestli je to pravda, anebo prostě, co to má bejt? No a pak jsem si teprve všimla, že v popisku toho videa v hashtagích je napsáno slovo joke. OK, uvědomujete si sakra, že když uděláte takovýhle video, že absolutně nikoho nebude zajímat nějaký popisek videa? Ne, ani mě. A to mi je milion. Říkám si, sakryš lidi, zkuste přemýšlet, než něco na tuhle aplikaci, nebo obecně na Instagram, na YouTube, kamkoliv dáte, protože se to mnohdy může otočit proti vám a není to potom žádná sranda. A co si budeme povídat? Tady tím pádem není problém ve sledujících, kteří pochopili to, co tam slečna napsala do toho videa, ale už je problém v tvůrci. Ano, takhle vznikají drby a není to vůbec dobrý. Teď si představte, že tohleto video natočíte. Z nějakého divného důvodu se prostě dostane do trendy, do virálu, TikToku a půjdete po ulici, to video uvidí, já nevím, 100 000 lidí a všichni si o vás budou myslet, že jste přesně to, co jste napsali do toho videa. To by se vám líbilo, co? Další, co mě dostalo, že je tam nespočet slečen, který tancují takový ty fake striptýzy. Celou dobu si myslíte, že je ta holka nahá a potom zjistíte, že byla oblečená, teda skoro oblečená. Oni jsou hodně spoře oblečení, to znamená krátký minisukínky a podprsenka bez ramínek a nevím co ještě. Ale nejhorší na tom je, že kroutějí zadkama, ukazují prsa a pak se divějí, že mají v komentářích jenom úchyláky. Holky, sakryš, máte tohle zapotřebí, opravdu vám online život zvyšuje sebevědomí.
Já nevím, fakt nevím, tohle to je pro mě úplně něco děsivého. A teď si představte, že to nedělají jenom holky, které jsou plnoletý, ale dělají to třeba, nevím, 12-letý holčičky, protože to viděli u svých oblíbených tvůrců. A jinak jo, teď si představte, že už jste matka, otec a máte holku, která je na sociálních sítích. A teď najednou ta holčička, vaše dcera, tancuje někde polonaha. Je to dobrý? Asi ne, co? Jak se asi musí cítit vaše rodiče? To musí být naprosto úplně... Pane bože, co to je tohleto za dobu? Já neříkám, že když jsem vyrůstala já, že nebyly jiný hrůzy, ale tohle mě opravdu dostávalo. A nemyslím si, že je problém právě v těch dětech, který tady to dělají, ale problém je v těch lidech, kteří jim tohle ukazujou a dělají z toho ty virály, ty trendy a něco, co musí ostatní opakovat. Já neříkám, že je špatně, když tam jsou třeba, já nevím, holky tiktokerky, který mají své vlastní písničky a na ně tancujou. OK, je to fajn, protože aspoň holky, který by celou dobu se válely v posteli s mobilem, tak vstanou a tančej. OK, je to nějaký pohyb a já nic proti tomu nemám, ale tančit tak, že si o vás budou myslet, že v 18. první věc, která půjde, tak půjdete do nějakého nočního klubu a budete šťastný u tyče. OK, jak myslíte? Další, kdo mě tam hodně, ale hodně jako štval, tak byl třeba týpek, který mu je 100% přes 20. A má profil jenom o tom, že se křečovitě usmívá. Jo, dobrý, on má hezký úsměv, já neříkám ani slovo. Ale když to vidíte už asi po 20., protože vám neustále vybíhá to samý, tak si říkáte, chlapče, ty bys měl asi navštívit psychiatra. Jak už jsem teďko nakousla, tak to je další věc, která mě hrozně vadila, že TikTok je vlastně jenom o tom, že neustále někoho kopírujete, kopírujete a kopírujete. Pokud se tam objeví něco originálního, tak věřte tomu, že do několika hodin, možná minut, se to u někoho objeví taky. Takže v podstatě pak už ani nevíte, kdo s tím začal. A opravdu se vám nebude líbit, když budete na téhle aplikaci a najednou za půl hoďky na vás vyskočí 30krát to samý dokola, akorát s jiným člověkem, akorát s jinýma filtrama, který ty lidi mají v oblibě, a je to takový dost blbý. Aspoň teda pro mě. Pak další věc, která tam byla úplně toxická, pokud nikdo stále neví, co je to toxic, tak je to prostě hnusný, odporný, příšerný a td. A td. Tak to byly hlavně komentáře, které se objevovaly u těch videí. Takových nadávek v komentářích jsem nezažila ani tady na YouTube a to jsem tady přes 3 roky. Ne, u mě u videí se to nedělo, co si budeme povídat. Content jen o tom, že tam jsou Harry Potter věcičky, snad nikoho nemůže urazit, ale u těch lidí, u těch dětí a jak jsem viděla prostě, jak se někteří chovají, arogantně přímo, ty tvůrci, já nevím, já osobně jsem tlustá, víte to naprosto úplně všichni, ale pokud jsou tam slečny, které jsou ještě mnohem víc než já a mají takový to sebevědomí, že absolutně vůbec nic za sebou nemusí dělat a točejí tam zadkama a mají úplý kraťásky a všechno jim teče ven, tak si myslím, že už je něco špatně. Ano, na téhle sociální síti možná najdete nějaký příznivce, ale věřte tomu nebo ne, kdybyste je potkali normálně v reálném životě, tak se na vás ani nepodívají, anebo se vám budou smát. Ano, zažívám to dnes a denně a to nechodím odhalená, protože to nesnáším. Jo, nosím sukně, ale mám prostě k tomu nějaký legíny nebo cokoliv jinýho. No, to je jedno, tohle teďko neprobíráme. Neprobíráme mě. Neříkám, že tahle aplikace je úplná srágora, jako jsem doteďka celou dobu tvrdila, ale občas tam na mě vyskočilo i něco kreativního a říkala jsem si, wow, skvělý nápad, ale to se stávalo opravdu jenom zřídka. Kdo tvoří třeba zajímavý content, tak je třeba Myška Hrinka,
která působila i nějakou dobu na YouTube. Pokud chcete, můžete se na ní mrknout, hodím vám do popisku videa odkaz na ní a ta tam říká různé zajímavosti o různých mýtických postavách a takovýhle věcičky a občas tam je i něco z Harryho Pottera samozřejmě a to mi přišlo třeba hrozně fajn, ale tady je vidět, že už ten tvůrce má nějaký mozek a ví, co může pustit dál a co by raději pouštět dál neměl. Pak samozřejmě je tam spoustu profilů zpěváků, kteří jsou neuvěřitelní. Byl tam týpek, takovej zrzek s dlouhýma vlasama, možná blondiák, já to moc nerozeznám, který měl neuvěřitelně krásný hlas, najdete ho i na Instagramu, a ten se jmenuje Sam Herr Wolfrider. A to je naprosto krásné. Taky odkaz máte v popisku videa. Pak třeba profily, které se mi tam hrozně líbily, tak byly o zvířátkách. Byl tam třeba outloň, takovej neobvyklej mazdíček, vypadá jako malá opička s velkýma očima. A ten byl Pizzatoru, sleduju ho i na Instagramu a je opravdu krásný, roztomilej a já mám hrozně ráda zvířátka. A kolikrát ty zvířátka, který právě nemůžu chovat tady v Česku, tak se na ně ráda koukám a vypadalo opravdu krásně. Jestli chcete koukat na něco normálního, určitě bych zařadila nějaký profily, které ve vás nebudou vyvolávat hnusotu, nebudou ve vás vyvolávat pocit beznaděje, pocit, já nevím, že potřebujou být ty lidi za každou cenu virální, protože občas si myslím, že to bylo už pod jejich úroveň a tohle je velká škoda. Abych řekla pravdu, tak tady to peklo, toxický peklo, to peklo hejtrů, který neustále musí něco dělat, aby někoho ponižovali, tak není jenom na TikToku, ale je to v podstatě úplně všude. Ať už se jedná o YouTube, ať už se jedná o Instagram, Twitch, Twitter, naprosto úplně všude. A jsou lidi, kteří se neustále budou do někoho obouvat jenom kvůli tomu, že ten člověk je jiný. To myslím jako kvůli vzhledu, nebo jakýmkoliv jiným vadám. Jo, teď dělám uvozovky, jenom to nevidíte, pardon. Podle mě je to šílený. To fakt potřebujete k životu nejnovější a nejdražší mobil a hadry? K čemu je to dobrý? Sakra, dělejte to, co vás baví. Dělejte to, co vás bude naplňovat. Mně třeba taky bude za rok 30 a sbírám věci Harryho Pottera. No a co? Ať si o mě každý myslí, co chce. Mě to baví, mě to naplňuje, mám z toho radost a pokaždý, když mi přijde nová věcička, tak úplně se rozplývám a mám takový mravenčení po těle a jsem hrozně ráda, že patřím do téhle komunity Potterheadů. Já doufám, že jsem vás dneska nějak jako úplně netoxikovala sama, ale jsem z toho taková, ani nevím, jak to nazvat. Možná zklamaná, možná trošku vyděšená z toho, co se vlastně na téhle aplikaci děje, kterou používají úplně všichni, i ti, co nemají Instagram, Facebook a další věci. Jo, abych řekla pravdu, Facebook je další peklo. Tam hlavně dospělí lidi, tak kolikrát se tam objeví nějaký příspěvek ohledně čehokoliv, ať už se to jedná politiky, nebo různých hotelů, nebo čehokoliv jiného. A ty lidi jsou dospělí, a to myslím jako hodně dospělí, jim 40, 50, možná i víc, a tak hnusně reagujou, tak hnusný dokážou být, že se potom ani nedivím, že ty jejich děti se chovají stejně. Jo, já vím, asi nepatřím do tohohle světa. Asi bradavice jsou můj domov, můj život, moje všechno, ale já nevím. Asi jsem možná tímhle tím videem někoho překvapila, že mluvím tak trochu spontánně na tohle video. Že mluvím tak trochu spontánně o tomhle tématu, ale už asi to ze mě chtělo ven a jsem z toho taková dost smutná, by se dalo říct. Tak jo, já vám moc krát děkuju, že jste tu dneska se mnou byli, že jste dneska koukali na to, jak krásně skládám pucle. Sakra, co se děje? Kam jdeš? Hej, dugalíku. No, vidíte to.
A teďkon Dugalík mi tady rozkuchal všechno úplně, o co jsem se snažila. No, tak to díky. Jo, je pravda, že už mi to teda nešlo pořádně sestavit, protože ty okraje mi přetekly přes tu desku, kterou jsem si tady připravila. Já totiž nevím, jak to celkový pucle vypadá, víte? A to bude asi ten velký problém, který tady je. Jestli jste to vydrželi až sem do konce, tak mi hoďte do komentářů nějaký emoji, zvířátka, jakýhokoliv, který vyberete v telefonu. A budu ráda za váš názor. Byla bych ráda, kdybychom dole v komentářích se mohli pobavit o tom, jestli někdo má stejný názor, stejný postřehy, jestli má na to někdo jiný názor úplně než já. Já určitě budu ráda, když se o tom budeme moc společně pobavit. Moc krát vám děkuju za pozornost a budu se na vás těšit už snad u normálního videa. Ahoj!